Ahoj, Dušana Van Beer Show. Dneska s Vladimírem Vencálkem. Je to CEO Callisto Network a CEO Callisto Enterprise, takže o čem jiným než o kryptoměně Callisto. Jdeme na věc. Dobrý den, Vladimíre, já vás zdravím. Dobrý den. Na úvod, nemáme to připravený, ale mám tady pro vás jednu takovou hádanku. Tak jsem zvědavý, jak budete dobrý. Jestli pak víte, co se stalo 7. ledna roku 1610. 7. ledna 1610. To asi nepamatujete, že jo? To asi nepamatuju, no. Tak já se zkusím zeptat ještě trošku návodnějc. Jestli víte, co 7. ledna 1610 objevil Galileo Galilei? Tak to bych řekl, že Moon Callista. Výborný. Já jsem si říkal, že to dáte. Jo, ale přesně tak je to, jestli se nepletu, 4. měsíc Jupiteru. No, ano. Callisto, přesně tak. Takže to byla taková úvodní otázka, oslý mustek, protože dneska... Prostě bych se... budu teďkom pamatovat líp. No, já si to budu pamatovat dobře, protože je to narození, teda ne ten rok, ale ten datum a měsíc mojí ženy, takže, takže já už to mám úplně cajk. Callisto už mám v paměti asi na furt. Takže to byl takový oslý mustek k tomu, o čem se budeme dneska bavit, a to je teda projekt nebo coin ekosystém, nevím, jak bych to nazval úplně, prostě Callisto. Možná byste to mohl na úvod malinko představit, protože je to poměrně košatý, tak jak jsem už postupně zjistil. Vím, že to má něco společného, nebo respektive, že základy jsou na Ethereu, jestli se nepletu, že se to dá těžit i stakeovat. No, zkuste o tom něco říct sám, prosím. Jasný, tak v podstatě Callisto vzniklo tím způsobem, že byl airdrop z Ethera Classic. Původně se domnívalo, že to bude sloužit jako určitý testnet pro Ethereum Classic. A plynulo to z té situace, která vlastně tehdy panovala v Ethereum Classic, kde bylo víc vývojových týmů. Vlastně bylo to v docela dramatickém období, že předtím byl ten DAO hack na Ethereum, z toho vzniklo to Ethereum Classic. A část vývojářů odešla, že jo, z Ethera a přišla do Ethera Classic. A byl tam určitý, jako bych řekl, souboj o to, kdo nebo jaký myšlenky se budou implementovat do Ethera Classic. A tehdy vlastně jeden z hlavních vývojových týmů Ethera Classic, což byl Ethereum Commonwealth, tak který řídil Johan a Dexaran, tak vlastně přišli, bych řekl, s velmi dobrýma nápadama. A já jsem vlastně už jako historicky sledoval i po tom DAO hacku, i vlastně během toho Ethera Classic. A jeden z těch důvodů, proč jsem vlastně v Ethereu Classic tehdy byl, bylo, že mě přišly ty jejich nápady jako velmi dobrý. Jo. No a oni si to mysleli taky, akorát se nedali implementovat do Ethera Classic kvůli tomu, že tam prostě byl relativně centralizovaný způsob schvalování, byť navenek vypadá velmi decentralizovaně, tak reálně byl relativně dost řízením jedním vývojovým týmem. Mm-hmm. No a kvůli tomu oni, protože všichni tvrdili, OK, vaše myšlenky jsou neověřený a nevíte, co jako to udělá ve velkém ekosystému, tady my jsme už velký coin, takže nemůžeme zkoušet tady takový nějaký jako myšlenky, a tak Dexaran s Johanem se rozhodli, že teda vytvoří Callisto Network a provedli airdrop na všechny vlastně uživatele Ethera Classic a tím vzniklo Callisto Network. Zeptám se, v tu chvíli začal běžet teda samostatný blockchain, nebo to bylo později, nebo jak to vlastně? Ano, hned po tom, co se udělal se snapshot, co se udělalo k nějakému dnu, to už si teď z hlavy nedám. A pak v podstatě o pár týdnů vznikl mainnet. A ten se rozjel. Na začátku byly, bych řekl, velmi vysoké očekávání, takže prostě cena šla nahoru. A pak ten projekt v podstatě pokračoval. A kluci prostě dělali, bych řekl, velmi dobrou technickou práci. Ale
ale jako dlouhodobě ten projekt v podstatě neustále se snižoval na hodnotě, až zhruba v polovině minulého roku byl, bych řekl, že byl velmi nízko. A řekl bych, že to bylo dost takový zklamání pro většinu těch investorů nebo lidí, kteří tomu věřili. Jeden z těch lidí jsem byl i já, protože já jsem nakupoval první den, když vlastně byl ten mainnet, tak jsem vlastně o TCčkově takzvaně, má od nějakého člověka nakoupil nějaký kalista a na té ceně ještě nejsme, jak jsem to kupoval já. Naštěstí to nebylo nic zásadního jako částka. Nicméně já jsem to samozřejmě dlouhodobě pozoroval, hodně kvůli tomu, že mně přišla osoba vlastně jak Johana, tak i Dexarana jako velmi zkušených lidí a Dexaran je jeden, bych řekl, velmi jako zkušených security expertů na smart kontrakty. Tak mě to jako hodně zajímalo a někde v půlce minulého roku jsme vlastně za nima přišli jako Invictus skupina a přišli jsme vlastně s nápadem, že bychom chtěli rozjet nějaký produkty pro veřejnou dopravu. A čistě v podstatě nás v uvozovkách ten blockchain jako takový nám přišlo, že má strašně nízké poplatky, je kompatibilní vlastně s Ethereum, s Ethereum Classic. A říkali jsme, proč bychom my si měli dělat nějaký nový blockchain, tady kluci už jim to funguje, tak prostě spustíme tu veřejnou dopravu u nich. Zeptám se teda tady, pardon, v tomhle okamžiku na nějaké věci. Tak řekněme, zeptám se tyhle ty dva lidi, co jste jmenoval, ty byli už v původním Ethereum, ještě předtím, než se rozdělal Ethereum na Ethereum a Ethereum Classic? Byli aktivní i v Ethereum, samozřejmě. Tam jako při tom DAOHacku, Dexaran ukazoval na to předtím, ještě než se stal ten DAOHack, poukazoval právě na bezpečnost těch smart kontraktů, nikdo ho moc neposlouchal, pak proběhl ten 50 milionů dolarů hack. A tím jsem si ho jako tak trošku že ho v té době všiml. A pak tam probíhala hodně filozofická debata, zda vlastně vůbec je možný v blockchainu vrátit ty transakce zpátky. A já jsem zůstal jako v uvozovkách old school, že já se domnívám, že úplně vracet transakce zpátky není jako strategicky rozumný. A nicméně to samozřejmě by znamenalo, že by hromada lidí přišla o 50 milionů dolarů. Já taky, jo, jsem to měl taky nějaký prostředky osobní. A takže je to jako hodně těžký rozhodnutí, zejména i když máte v tom ty peníze, jako vy jako osoba, tak taky se vám o ně nechce přijít. Takže byla to jako velmi divoká doba z tohohle pohledu, takže ano, byli tam i jako historicky a vlastně byli taky tady ten vývojový tým, který ale jako nejvíc bych řekl byl vidět primárně v tom Ethereum Classic, protože tam měli bych řekl velmi dobrý nápady, jak ten ekosystém obohatit. Dobrá, ještě se zeptám, tak co se týče Ethera, tak Vitalik má za sebou spoustu sponzorů a dost peněz zkrátka. Jak to vypadá v Callistu ohledně nějakého vývoje jednotlivých projektů, který se na tom dělají? Kdo to, když to řeknu úplně lidově, kdo to platí? Nebo jak to funguje ekonomicky? Tak původně to fungovalo... Ty vývojáře, jako. Jo, původně to fungovalo tak, že to platil ten blockchain, že prostě tam byla nějaká treasury, nebo ta tam je ještě furt, a té treasury platila jak ty vývojáře, tak prostě jako to fungování celého toho ekosystému. Samozřejmě logicky, když ta cena klesala, tak jim klesal ten budget a vlastně to byl jeden z těch důvodů, proč ten rozvoj vlastně toho ekosystému byl zpomalen. A ergo to mělo pak dopad na tu cenu. A když jsme k tomu přišli my, tak jsme řekli, hele, my máme tady normální, reální enterprise věci, které chceme řešit. Chceme tady vytvořit produkty jak pro některé z našich firm ve skupině, tak i pro zákazníky, které máme vlastně tady v České republice, v té výhradně, který chcou provozovat něco na blockchainu, ať už se bavíme o finančních produktech, nebo o nějakých jako zajímavých hybridních řešeních. A věřili jsme si dost na to, že prostě budeme schopni zaplatit jak ty programátory, tak i rozvoj celého toho blockchainu,
čistě na základě toho, že vlastně budeme získávat ty enterprise zákazníky, který zaplatí vlastně za ten rozvoj. To má, z toho vznikly ty, to k čemu úplně ty lidi nevždy rozumí, že existuje Callisto a Callisto Enterprise. Callisto Network je ten primární blockchain, je to public blockchain a dal by se říct, že jako developerů, jako je Callisto Enterprise, tam může být kolik chce. Nicméně, když jsme prováděli vlastně vstup do toho hlavního vývojářského týmu, tak jsme s nima uzavřeli takovou dohodu, že nějaký čas věnujou těm enterprise projektům a nějaký čas se věnuje vlastně tomu zdokonalování toho řešení toho blockchainu jako takový. Takže kdo to platí v tenhle moment, to platí platy těch developerů primárně Callisto Enterprise a sekundárně je tam dynamický motivační systém, aby ty lidi byli vlastně motivovaní zůstat delší dobu a pak dostávají v podstatě ať už coiny nebo tokeny z těch projektů, na kterých my pracujeme. Dobře. Jaký je maximální supply? Kolik bude coinů? Tak jako Bitcoin má nějakých 21 milionů strop, tak jak to vypadá u Callista? Tak v tenhle moment já se nechci bavit o ty aktuální monetární politice, protože ta už je de facto pasé. My jsme zveřejnili novou monetární politiku, která je dynamická, která vychází z v podstatě, bych řekl, novějších vědeckých přístupů k tomu, jak vlastně formovat tu monetární politiku. Dal by se říct, že do určité míry se nedá 100% říct, jaký je maximální supply. Jo? Dá se říct, že nebude víc než X, to znamená, že nebude víc než třeba 9 miliard coinů v té nové monetární politice, v takzvaně nejhorším caseu, worst caseu. A to je, že se ten blockchain v podstatě nepoužívá, nejsou na něm skoro žádné transakce a nic moc se tam neděje. Jo? A tak v tu chvíli samozřejmě ta emise těch, nebo ta inflace je vyšší, protože je prostě potřeba motivovat ty primární účastníky toho trhu, což jsou těžaři, a je potřeba dávat nějaké peníze do cold stakingu, což je nějaký náš první primární produkt, se kterým jsme přišli, což taky spousta lidí neví. A pak je průměrná utilizace toho blockchainu, což je prostě na 50%, pak to nedosáhne ani 6 miliard. A vlastně dal by se říct, že to klesá v průběhu 25 let, to vyklesá někam směrem k 5. Mm-hmm. A pak je naše target scenario, to znamená to, kam bychom chtěli docílit, je, že to nevystoupá výš jak 5 a postupně to během 25 let klesne na 3. A to je stanovený tím takzvaným burn rate, to je, jak rychle se spalujou coiny v rámci těch jednotlivých transakcí. To už teďka známe z Etherea, že jo, konečně. Tak ono v podstatě ta implementace EIP 1559 a tady tahle monetární politika mají spolu x věcí společných s tím, že my jsme vlastně ještě než vůbec Ethereum to mělo nějak popsaný, tak my už jsme tady tu dynamickou monetární politiku dávno měli zveřejněnou a teď oni implementují jednu z těch součástek, která je samozřejmě nejklíčovější a my teď teprve tu monetární politiku budeme implementovat během do konce tohoto roku. To jsem se právě chtěl zeptat, protože zatím jsem si stáhnul white paper a tam je zatím 6,5 miliardy a redukování odměn těžařům po nějakých x blocích nebo podnech, který jako plynou. Takže to bude jinak. White paper na našich stránkách na Callisto Network bohužel není aktualizovaný a to z toho důvodu, že prostě aktualizace white paperu je práce docela na dlouhou dobu. My na tom samozřejmě pracujeme. Jedna ze součástí white paperu je dynamická monetární politika, která je zveřejněna na našem blogu. Mm-hmm. A zároveň zveřejnění nového white paperu zahrnuje v podstatě poměrně hodně detailní popsání ty celkové specializace toho blockchainu a kam se bude vyvíjet jako dlouhodobě.
A řekl bych, že v této části máme velmi dobrou představu, kde je ten niche, kam chceme jako s tím blockchainem jít. Řekl bych, že u některých užití nebo u některých jako i feature toho blockchainu máme jako dobrou ideu, jak to implementovat, a u některých ještě vlastně nevíme, jak to, jaká je z těch variant nejlepší. Tak to já na Ethereum, je tenhle stav docela běžný, jak jsme se bavili minule. Jasně, akorát my ho nějak nezakrýváme, jasně. Protože tak to je. Třeba teďkom děláme research na různé modely hybridního proof of worku, proof of stakeu a rozdíl mezi masternodama a případně děláme ještě, my máme docela dobrý tým jako z hlediska research lidí nebo lidí, kteří píšou vlastně ty vědecké publikace a jeden z nich třeba teďkom řeší decentralizované pojištění a jakým způsobem to budeme dělat. Je tam spousta docela specifických problémů, takže my tam vlastně v některých případech řešíme i vlastně faktické vytvoření i toho, jako vůbec ty idei, jak se to má řešit. To znamená, že k tomu píšeme i tu vědeckou práci zatím. Můžete některý z těch věcí ještě jako jmenovat? Dobře, pojištění je jedna z nich. Popravdě řečeno, já si pod tím zatím úplně neumím to, nic jako představit, to propojení jako do reálného světa, ale zkusme ještě něco dalšího. Tak jako z hlediska pojištění v té první fázi se ani nemusíme nějak propojovat do reálného světa. Jo? Dneska ten počet těch hacků a zejména propojení vlastně, Callisto vychází z security. To znamená, většina toho týmu má poměrně vysokou znalost bezpečnosti. Ten tým se bude ještě rozvíjet o poměrně známý white hackery jako jména. To znamená, ta naše specializace a to, čím to Callisto je dost známý, je tím vysokým důrazem na bezpečnost. A provádí vlastně security audity. Každý, kdo chce, tak si může říct. Teď to security department bude procházet nějakým upgradem, že bude dokonce víc produktů, ze kterých si zvolit. To znamená, jeden bude normální security audit, běžnej. Další bude, že ještě k tomu dáme vyloženě nějaký guideline a pomůžeme tomu týmu se zorientovat, jak to opravdu udělat bezpečný, že fakt není dobrý nápad mít na jednom místě jenom private key a tak dále. Jo. A spoustu, ale jako vyloženě, že projdeme s nima tím procesem, jak to udělat správně, typu multisigy a jak to jako správně naimplementovat například i na tom serveru, protože ono to není, v některých případech to není jenom bezpečnost těch smart kontraktů, ale je to pak i bezpečnost vlastně serverová nebo ty infrastruktury, na kterých vám běží některý z těch klíčových věcí. No. Mm-hmm. A to znamená, z našeho pohledu bezpečnost je nejklíčovější jako protože vidíte sám, že prostě těch hacků probíhá celá řada. Ty hacky mají různý parametry, některé jsou vyloženě hloupost, některé jsou relativně dost komplikovaný a samozřejmě čím více bude točit v kryptoměnách, ve smart kontraktech obecně, tak tím větší důraz bude na to zabezpečení. No a z tohohle pohledu jsme řekli dobře, pokud jsme v tomto jako špička na světě, protože prostě máme nejvíc těch security auditů, žádný z těch projektů nebyl hacknutý a opravdu to funguje, tak co je B? B je logicky, že pokud my jsme si jistí v kramflecích, protože samozřejmě ta bezpečnost prochází furt nějakým rozvojem, takže je potřeba neustále vlastně k těm projektům se vracet a tu bezpečnost vlastně neustále zdokonalovat, tak jsme řekli dobře, ty projekty, které nám budou vlastně platit měsíčně nějaký píčko, tak budou pojištěny. Aha, takhle. Jo, rozumím. To znamená, jo, že to, pokud by na tom projektu, který je postavený na tom vašem řešení, došlo k nějakému hacku, tak jako budete ten garant toho. Ne na našem řešení, na podstatě klidně i na jiných blockchainech. Nám nevadí, ať je to klidně na jiným. Samozřejmě ten insurance bude na Callistu, jako ale v případě, že stane hack plácnu na Binance Chainu a ten projekt je na Binance Chainu, tak my pokud uznáme, že to je chybou toho auditu, že to není nějaká lidská v úzovkách blbost, ano. A nebo je to nějaký nepředpokládaný event, tak prostě ta insurance bude vyplacena. Ale je v tom ještě další věc,
vy jako účastník budete schopný do toho insurancu přidat peníze a vydělávat na tom s náma. Mm-hmm. Jo, dobrý, to je zajímavý. Já jsem právě koukal teďka zrovna, myslím, že to bylo včera oznámený, ta interabilita, jestli to říkám dobře, mezi Binance Chainem, Ethereum Classic a Callistem, o přenositelnosti těch tokenů a tak dále. Mezi Ethereum, nás Ethereum Classic moc nezajímá. Jo, dobře. Tak to jsem si špatně napsal, tím pádem. Jo, jasně, tak Ethereum je určitě jako populárnější a je na něj větší fokus obecně. Já jsem tam teda tak nějak na to koukal, ale jo, myslím, že jsem to ono, i... Ono v podstatě, pokud. Jako to je právě to, co není vždy vidět. Jo? My pod povrchem ten celý tým v podstatě maká furt. My máme vlastně pondělní a páteční meetingy, do toho samozřejmě máme poměrně hodně callů ještě separátně. A je to prostě vývoj softwaru a zejména pokud do toho padá ještě pak prvek ty bezpečnosti, tak ty věci nějakou dobu trvají. Jo? A teď se nám docela dost daří ty věci dotahovat ke konci, takže teď jedna z těch věcí je, že bude spuštěný ten bridge. Mm. To už je jako hotový, teď se jenom jako testuje, že to je jako fakt OK. A to nám umožní zase spoustu jako zajímavých věcí dál. No a další věc, která bude spuštěná v podstatě taky v příštím týdnu, je první okleštěná verze Soy Finance, kde nebude možné dělat úplně všechno, co bychom chtěli, protože my to právě ještě obhacujeme právě o některé featury a některé věci, kde se dodělává Soy Monetary Policy. Takže ta monetární politika toho Soy Finance ještě už je v nějakém předfinále, ale ještě se jako ladí. A teprve, až bude vydaná ta monetární politika, tak jde vlastně spustit ty ostatní funkce, ty decentralizované burzy. Soy Finance je teda projekt decentralizovaných financí, jestli to dobře chápu. Hmm. Nějaký půjčky na základě nějakých... Dá se tam farmaři, teď teda v té první fázi se tam bude dát jenom poskytovat likvidita a provádět nějaký swapy jako na start. A v podstatě relativně v krátkém čase budeme spouštět další funkcionality, které na to budou navazovat s tím, že ve finále tam přihodíme první verzi toho insurance, toho pojištění. A to pojištění je jako poměrně rozsáhlý produkt, takže to bude ve fázích jako vypouštěný, kde ta první fáze je relativně jednodušší, kde bude zaměřena jenom na tom, že to pojištění se vztahuje jenom na to, co se stane na Soy Finance, takže prostě pokud by náhodou byl nějaký hack toho Soy Finance, tak by jako uživatel, který tam poskytl likviditu, jste v pohodě, protože to kryje to pojištění. Jo, dobrá. Ještě se vrátím k jedné věci, co mě jako zaujalo. Jste říkal, že máte ty koly, pondělí, pátek. Kde vůbec se vyskytuje všude tým, který pracuje jako vývojářský tým na Callistu? Tak máme člověka v Hongkongu, v Ukrajině, myslím dva, v Rusku, v Kolumbii, ve Francii, v Africe. To máte tam v pracovně někde takhle ty čtvery hodiny, abyste věděl, kdy komu můžete zavolat. Jako nejhorší zatím je ta Kolumbie, kde prostě se to úplně jako míjí. Ano. A takže jako hold prostě je to trošku jako nepříjemný a tam se to spíš řeší, že jako na těch kolech v pět to akorát tam je ráno, že jo, takže to jako OK. A hold během dne je to opravdu takový, že se mu zadají úkoly a on je dělá vlastně u nás v noci. Že? No. Jo, to mě připomíná, že dělal jsem v jedné firmě a když jsem volal do čínské fabriky, tak jsem věděl, že co nestihnu do 10 dopoledne, tak už tam nikdo nebude až druhý den. Zase k těm lidem, tak ta kvalita toho týmu je jako extrémně vysoká. Já třeba jako CEO vyloženě jsem spokojený s tím týmem. Já už jsem dělal s X týmama historicky a musím říct, že tady prostě každý ten člověk je seniorní a dal by se říct, že samostatná jednotka, prostě když dostane úkol, tak ho jako samostatně dokončí, na což nejsem úplně zvyklý, ale jako ta seniorita těch lidí v tom týmu je jako excelentní. Pak máme i super člověka v marketingu, kde
A Tonton je jako absolutně, spousta lidí v komunitě si myslí, že je dokonce AI, že jako neexistuje, že není člověk. Protože prostě on, že jo, řeší celou komunitu, sbírá feedbacky, do toho ještě dělá ten marketing a vytváří, že jo, všechny ty announcementy. No, takže je tak, za dobrý, no. Já se zeptám, a teďka, aby jsme pokročili jenom, protože jste, mluvil jste o tom teda, že jste CEO Callisto Network a taky Callisto Enterprise. To, jak vím, tak je teda v podstatě česká firma, je to, to ten český impuls do toho projektu. Dokázal byste, říkal jste, že jste přišli za těma vývojářema, že budete prostě dělat ty řešení nebo ty use casey, to využití. Mohl byste nějak prostě obyčejnému smrtelníkovi teďka říct nějaký příklady z reálného světa, ať už je to teda v rámci České republiky nebo kdekoliv, v rámci prostě toho, co děláte v Callisto Enterprise v té implementaci do reálného světa. To by, myslím, jako bylo dost fajn vědět. Já teďkom jako začnu třeba s produktem, který vyloženě budeme spouštět příštím týdnu. Je to jako v rámci naší skupiny, to znamená, že jsme v uvozovkách zákazník sami sebe do určité míry, protože Invictus má stake samozřejmě v Callisto Enterprise a v rámci skupiny, jak se budou stavět teď, nebo ty už jsou v průběhu stavební věci, tak jak se plánuje spuštění datacentra v jedné lokalitě, tak jsme se rozhodli, že tuto lokalitu částečně můžeme profinancovat tím security token offeringem, což je vlastně to, že si koupíte token, je to, dle českého práva je to jako token, není to dluhopis, není to nic takového. Prostě koupíte si token, budete teda muset samozřejmě projít KYCčkem naším, to znamená, že tam bude normálně screening, aby se skrz to neprali nějaký špinavý peníze. Ano. Nicméně, když tady tím projdete, tak můžete za Callista výhradně si koupit ten security token. A ten security token, pokud ho máte, tak jak se spustí to datacentrum, což je prostě květen přibližně příštího roku, tak vám začne generovat měsíčně výnos. Jo? A ten výnos my budeme platit samozřejmě v Callistu. Pokud byste chtěl, tak samozřejmě dá se ještě uzavřít nějaká sekundární smlouva s Invictus Miningem, který vám to může případně posílat rovnou na účet. A nicméně jako většina investorů nebo většina tady těch kupců si myslím, že si to koupí, bude to mít v Callistu a pokud chce to přeměnit třeba na jinou kryptoměnu, tak si to přemění na jinou kryptoměnu. To si myslím taky, že je rozumnější. To jsem řešil v předešlém videu, předešlém rozhovoru s Kirillem Juranem, odborníkem na daňový záležitosti v oblasti kryptoměn, takže taky bych asi doporučil po tom rozhovoru tuhletu variantu si to zase nechat vyprácet zpátky v tom Callistu. To znamená, můžu se stát v podstatě přes tenhle ten security token, se můžu stát spoluinvestorem na tom projektu. Ano, jo, s tím, že má to spoustu výhod těch takzvaných security tokenů, to znamená, tam je naprosto jasně daný, že každý měsíc prostě se rozešle ten výnos. A samozřejmě může selhat lidský faktor teoreticky, ale jako prakticky ten výnos je automaticky rozeslaný pak na ty adresy a je to prostě jako jednoduchý, jako robotický a není zatím žádný dohadování, prostě máte token, dostanete výnos. Chcete ho prodat? Prodejte si ho, jo. Takhle jako jednoduchý to je. Ten token samozřejmě bude možný tradovat na Soy Finance, případně třeba do budoucna i na jiných burzách. Nicméně je to jako hezký produkt z toho pohledu, že vlastně pro nějaký, bych řekl, konzervativnější investory, byť je vtipný to říkat o komkoliv, kdo jde do kryptoměn, ano. Obecně, že jo. Ano. Ale pro konzervativnější investory může být zajímavý, že je to jako do reálního světa, kde se za to staví datacentrum a ty peníze se berou, vyloženě se dávají do serverů a ty servery pak generují výkon, který se pak prodává na trhu a samozřejmě to generuje ten výnos, který v našem případě my chceme vzhledem k tomu propojení na Callisto, tak chceme vyplácet samozřejmě
na Kalistu. Tak tím se asi zvyšuje jakoby obrátka nebo a zvyšuje nějaká... se určitě počet transakcí. Už samozřejmě jenom to, že když se vybírají ty peníze, tak se zvýší samozřejmě objem, protože se bavíme o 10 až 15 milionech dolarů. Takže jako z tohle pohledu to může mít poměrně pozitivní dopad minimálně na objemy. Mm-hmm. Jestli to bude mít pozitivní dopad na cenu, to nedokážu říct, ale jako minimálně jako z hlediska transakcí do budoucna to vytváří docela zajímavý takzvaný buying pressure. To znamená, že my jako Invictus musíme každý měsíc koupit ty Kalista, aby byly k rozeslání vlastně těm investorům. Nám je jedno, za jakou cenu se koupí, protože se to počítá procentuálně, takže je nám úplně jedno, jestli je cena v uvozovkách tisíc dolarů, nebo jeden dolar, nebo 0,01, protože my to kupujeme v ten moment a je to naprosto, je to, jako dalo by se říct, kurzový riziko tam pro nás není, takže my budeme kupovat každý měsíc furt. Ano. Dokud prostě ty datacentra pojedou, tak to jako bude fungovat. Dobře, ještě k těm datacentrům se tam, tam jde o těžbu nebo i o pronájem výpočetního výkonu k nějakým jiným účelům? Tak v tenhle moment nejprofitabilnějším pronájmem výpočetního výkonu je nespochybit těžba kryptoměn. Jo? Mm-hmm. To prostě tak je. Nicméně nemusí tomu tak být vždy. Byly období, kdy bylo třeba profitabilnější renderovat grafiku. Třeba nastanou v budoucnu období, kdy bude profitabilnější dělat AI nebo machine learning, nebo zase třeba ten rendering grafiky. To asi nikdo nedokáže říct. A proto je to prostě takhle obecně daný. S tím, že my děláme ty servery v těch datacentrech tak, že v případě, že se změní ten účel toho užití, to znamená, že nebude potřeba to dávat na blockchain nebo na těžbu, tak není problém, může se to poměrně jednoduše přepnout na jakýkoliv jiný způsob užití, ať už na simulace nebo penetrační testy, těch jako užití může být poměrně hodně. No tak to je dobrý, že to nestojí jenom na jedné noze, že neinvestuju do něčeho, co je závislý jenom na tom, jaká je zrovna efektivita té těžby jako takový. Tam jde o Ethereum nebo i o Bitcoin, nebo co, o jaký těžby tam jde? Jsou to servery, to znamená, mají v sobě primárně grafické karty, ano. Takže Bitcoin jasně, tam jako určitě těžit nejde. Ano, ano. A jinak bychom vlastně přišli o tu vůbec možnost právě se adaptovat na případně nové věci. Jo, to je pravda. Takže jako servery s grafickýma kartama, s dobrým procesorem, prostě normálně standardní servery, akorát s větším počtem grafických kart. A dobře, rozumím, dobře. Ještě nějaký příklad byste měl z reálného světa na použití Kalista? Využití? Určitě, tak těch věcí, co se plánuje, jsou v různým stupni rozpracovanosti, tak je jako hodně. To, jako, když se budu bavit, teďkom začnu teda nejdřív s finančníma produktama, pak se posunu k těm, co budou trvat déle a jsou složitější, tak u těch finančních produktů, nebo tady těch STOček, ICOček je výhoda ta, že z hlediska blockchainu je to relativně prozkoumaná oblast, ať už teda i právní, tak i jako faktická. Samozřejmě jsou tam různý neznámí, ale snažíme se řešit co nejlépe z hlediska toho legislativně právního procesu. Mm-hmm. A to znamená, my budeme dělat určitě i další ICOčka. Máme už zájemce z České republiky, dneska jsem třeba měl schůzku poměrně velkou finanční skupinou, která má taky zájem dělat ICOčka, protože způsob vlastně získávání financí do jejich produktů a kohokoliv, tak ten security token offering je velmi zajímavá volba. Je to velmi snadný z hlediska toho procesování. Dal by se říct, prostředky se rozesílají automaticky, jenom to máte najednou o 10 holek míň na back officeu, jo, takzvaně. Takže jako ty úspory pro ty lidi tam budou a jsou. Takže jako toto je produkt, který budeme chtít dále replikovat v různých variacích. Pak jsou produkty zase podobného charakteru. Pardon, a to bude taky poběží na blockchainu Kalista, ano? Třeba ten projekt, o kterém teďka mluvíte. Ano. Jako jo, takový plán. Řešíme tady třeba českého podnikatele, který má nějaký velký elektrárny, chce jednu elektrárnu stokenizovat, jo, a proč ne, že jo? Jako zajímavý příklad, je to taky naprosto reálná věc, která se řeší a
tak to jsou finanční, jako dal by se říct, nějaký deriváty. Pak jsou produkty, které jsou třeba pro mě zajímavější, nicméně je to, budeme teď dělat ICOčko na mobilní hru. Mm-hmm. Ta mobilní hra je dle mého názoru velmi jako zajímavá, já jako rád hraju hry, rád hraju i mobilní hry a myslím si, že má jako slušný potenciál se stát opravdu jako špičkovou světovou hrou z hlediska karetních her, protože tam budete mít balíčky karet, který budete otvírat, z toho vám budou padat předměty a budou vám z toho padat hrdinové. No, ale ono to, máte různé rarity těch kartiček, máte, že jo, tu základní, jako ta padá furt, pak máte rare, ultra rare, že jo, legendary a mythical. A legendary a mythical jsou NFTčka. No, to se, já jsem jen říkal, když se k tomu dostaneme, ano. To znamená NFTčka. Unikátní, jedno unikátní prostě jeden kus. A samozřejmě ty hrdinové mají různé synergie, do toho vám padají NFTčkový předměty, taky samozřejmě musí být legendární a mytický. A tady ty předměty pak zase, když vám padne legendární předmět do hrdiny, který se vám nehodí, tak vy půjdete na Kalisto tržiště, to NFTčkový tržiště už je teďkom si interně testujem, takže jako to je taky relativně dost připravený. A je to primárně teda v tenhle moment orientovaný opravdu na ty specifické use case, takže není to jako, že bychom chtěli teď vyloženě spustit nějaký super NFTčkový tržiště s obrazama, ale máme prostě vlastní, jako bych řekl, produkty, které na to chceme napojit. A tady ta hra je jeden z nich, jo, těch asi najdem víc. A v podstatě řekl bych, že během třeba měsíce a půl, my už máme i prototyp ty hry, teď jsme najali umělce, že jo, z celého světa, Vietnamce, z Malajzie, jako lidi, co opravdu jako kreslí naprosto neuvěřitelné věci a ty nám dělají vlastně ten art. Ta každá kartička, já jsem nevěděl, jak je to drahý. To je jenom namalovat jednu kartičku se pohybem jako jenom jednoho hrdinu, že jo? Ano. A vy tam nemůžete mít jenom jednoho hrdinu, že jo? Kolik pohybujete jako ve vyšších jako od 100 000 nahoru za jednu kartu. Jo, aby tak musí to, že jo, nějak vypadat, jo. Takže na to máme vlastně vlastní vývojový studio mobilní, který je vlastně je to dcera Kalista Enterprise a ta má vlastní budget, má vlastního investora, takže to je financovaný zase interně. A nicméně to ICOčko vydáme i kvůli tomu, aby se zvětšil objem těch transakcí na Kalistu. Takže to jsou nějaké teďkom relativně jako brzké věci. Nakolik je mobilní hra propojená se světem, nedokážu říct. Určitě víc než security token. A pak jsou komplikovanější jako systémy, které už zahrnou některé zásahy do blockchainu, který v tenhle moment máme naplánovaný a teďkom třeba probíhá poměrně rozsáhlá debata, zda opravdu chceme řešit ty masternody, či nikoliv. Ano. My jsme vlastně hodně řešili ty mobilní instantní platby, a s ohledem na ten public transportation. Jasně, to je v těch hromadných dopravách v jo, a to jako Královéhradecký kraj. Jako, ano, na to jsou reálně podepsané lojky, takže a dokonce ty společnosti to jako chcou. Nicméně, když jsme viděli, jak dostal zabrat vlastně ten public transportation sektor po covidu, tak protože ty díly jsou dost založený na transakcích a množství těch transakcí, tak zatím to nebyla úplně naše priorita. Takže my jsme v podstatě udělali to, že jsme tyto projekty posunuli trošku v čase a začali jsme dělat radši ty projekty, které budou mít relativně jako významně rychlejší dopad. A nicméně neznamená to, že by byly zrušeny, nebo že bychom nad tím jako dál to neřešili. Znamená to jenom, že jsme předřadili před to pár projektů, které si myslíme, že spustíme rychleji a budou mít rychlejší dopad na ten ekosystém. Dobře.
Já se zeptám takhle úplně jako obecně v porovnání třeba s Etherem. Já popravdě řečeno nejsem v tom tak úplně zběhlý, abych řekl, jako, že bych věděl, co se děje na tom Ethereu právě třeba z tohohle pohledu nebo tohohle toho druhu. Běží na Ethereu, řeknu nějaký reální takovýhle use case, který jste teďka vyjmenoval, že už na Callistu jsou nebo budou? Tak ne, určitě si myslím, že na Etheru poběží nebo běží STOčka, ICOčka 100 Pro. Záleží taky, jak jsou udělaný, záleží, jak jsou udělaný i právně z hlediska toho, jak to jako funguje. Některé STOčka byly udělány nějakým způsobem. My si myslíme, že ten náš způsob je z hlediska technického i právního ten správný, což ukáže samozřejmě čas. Takže jako do určité míry, jestli to ICOčko, STOčko by běželo na Callistu nebo na Ethereu, pro tenhle produkt je úplně jedno, jaký ten blockchain je. Jo? Nebo jako ten rozdíl je velmi marginální. Jo? A co se týče, když bych vzal, jaký jsou rozdíly mezi Etherem a Etherem Classic a například mezi Callistem, tak ty rozdíly mezi těma různýma blockchainama budou poměrně marginální. Jo? Jako relativně, my máme některé produkty, které si myslíme, že jsou velmi dobrý. Cold staking, Ethereum má zase teď ten proof of stake, kde se taky dá do určitý míry stakeovat. A jako jsou různý jako trade-offy, který dělá ten či onen blockchain. A co se týče unikátnosti, tak Callisto v tenhle moment v podstatě prošlo tím, že začalo řešit a měnit kompletně úplně základní dokumenty typu monetární politika, white papery. A máme velmi dobré nápady z hlediska, to znamená ty funkcionality toho blockchainu, to má to layer one, co jako zlepšit a co udělat, aby to bylo unikátní. Ale z hlediska implementace si nemyslím, že to bude, že bychom to třeba stihli tenhle rok. Mm-hmm. Myslím si, že tenhle rok, jako do konce roku, že zvládneme naimplementovat tu monetární politiku, zvládneme spustit tady ty produkty, po kterých jsem se bavil, plus ještě pár nějakých dalších zajímavých okolo toho. A myslím si, že z hlediska toho, jako co jsme schopni reálně udělat, je to jako plus minus to, co zvládneme. A teprve v příštím roce si myslím, že budeme schopni naimplementovat některé featurey, o kterých teď už víme, že je tam chceme, a některé featurey, o kterých teď, nebo ty vlastnosti toho blockchainu, o kterých víme, že bychom tam chtěli, ale u některých nevíme úplně přesně, jaký ten způsob je nejlepší. A to teď řešíme. Je to docela zábavný. V pondělí jsme měli velký call, kde jsme řešili nějaký prostě právě variace na nějaký hybridní blockchainy a je nad tím relativně velká debata. Takže třeba teď se přesouvá do písemného formátu, aby tam bylo méně emocí. Myslím si, že to nějakou dobu bude trvat, než budeme schopni jako říct, ano, to, jako, tento blockchain náš je lepší z hlediska tohoto, z těchto důvodů. V čem je třeba podle vašeho názoru třeba Callisto jako projekt lepší než to Ethereum? Jestli to jsou poplatky, nebo to, že se to třeba, a to nevím, jestli se to bude do budoucna, jaký máte plán s tou monetární politikou, jestli se to bude dál částečně bude možný to i těžit, tak jako je to možný teďka, nebo rychlost sítě transakcí, nebo v čem třeba se cítíte jako silný v kamflecích, třeba když to porovnáte s Ethereum? Takhle, teď určitě máme nižší poplatky, rychlejší sítě a tak dále, ale to je způsobené tím, že na Etheru je přes 2000 projektů a na našem blockchainu je projektů významně méně. Jo? Ano, takže jako ano, z toho není to jako rozhodně technologický rozdíl, že by Callisto Network bylo technologicky jako někde raketově jinde než Ethereum. To určitě ne. Já si, jako, co chci říct, je to, že v tenhle moment rozdíl mezi Ethereum a Callistem bude marginální ve smyslu ty technologie. To, že máme technologii jinak nastavenou,
třeba z hlediska monetární politiky nebo z hlediska různých dalších vlastností, to je věc jiná. Neřekl bych, že to je unikátní vlastnost, že máme nastavený něco možná lépe, než třeba Ethereum. Máme to nastavený prostě jinak. A máme tam zajímavé produkty třeba typu CryptoBot, který vzešel čistě z Callista, který vlastně bude integrální součástí Callista Network, což doporučuji se každému to vyzkoušet. Je třeba možný naprosto bez problému poslat, když máte Telegram, on teď to funguje primárně na Telegramu, tak já můžu vám na telefon teď poslat Callista, i když nemáte peněženku. Jo, mm-hmm. Takže vy nemáte peněženku, já vám pošlu Callista, vy zmáčknete OK, tu chvíli vám to založí peněženku a všechno vyřešený. Jo. A když ji mám v telefonu třeba? Tak když ji máte, tak můžete si, zase záleží, jaký máte, pokud máte, já nevím, třeba Coinomi nebo nějaký jiný systém, tak si to pak budete muset z toho CryptoBota poslat, protože to je vlastně, ta peněženka toho CryptoBota je svázaná pak s tím vaším účtem na Telegramu. Děláme teď na rozšíření, že to pojede na Facebooku, že to pojede na webu a vlastně na mailech, třeba na všech tady těch věcech. Takže jako z hlediska super featurey blockchainu, která z nás udělá unikátního takzvaně unicorna, tak tu v tenhle moment si nemyslím, že bychom měli. Jo? A myslím si, že nám zabere prostě minimálně půl roku. Teď víme, který chceme featurey mít. Jo? Mm-hmm. Takže feature, kterou už máme, není ale feature blockchainu, ale to je feature toho přístupu, že jsme extrémně paranoidní ze všeho, takže máme security, jako bych řekl, na velmi vysoké míře. Co je taky dobrá věc, je, že máme treasury, to znamená přímo ten blockchain je připraven v případě, že přijde nějaký nový projekt nebo je nějaký zajímavý projekt, tak my jsme schopni ho fundovat, to znamená, že jsme schopni ho zafinancovat to z toho. Mhm. Jak z treasury, tak je kombinovaný přístup, kdokoliv, kdo chce, může dát k nám na naše fora proposal, a ať už se jedná o vůzovkách jenom featureů, nebo se jedná o faktický nějaký celkový projekt. Teď tam jeden projekt je zajímavý, ten asi taky budeme fundovat. Takže jako z hlediska toho si myslím, že můžeme být velmi dobrý rozjezdový můstek pro tady ty nové projekty. A ty nové projekty samozřejmě, pokud prostě jim chybí ať už peníze, anebo jim chybí třeba část týmu, což je nejběžnější, tak k nám můžou přijít a my v podstatě jim ten tým buď doplníme, nebo jim to pomůžeme udělat. Jo? Uh-huh, uh-huh. Takže a z hlediska těch, jenom ať se nevyhnu ty otázce těch feature, z hlediska technologického upgradeu blockchainu, ta debata není o tom jenom rychle naimplementovat nějakou feature, ale spíš řešit i jako ty dopady, které to může mít do budoucna. A my třeba teď počítáme poměrně rozsáhlé dopady toho, jaký rozdíl je mít proof of stake nebo masternody a tady takovýhle zajímavosti. A navíc ty proof of stake jsou ještě poměrně celá řada. Jo? A těch masternodů je taky x typů a teď se řeší, jaká je správná kombinace, jestli zda je to vlastně potřeba. A ta debata je jenom tady ta akademická, nám nějakou dobu potrvá. Na druhou stranu, co je extrémní výhoda toho našeho blockchainu, je ta, že tím, že jsme v tenhle moment relativně centralizovaně řízený, tak jsme schopni velmi rychle se pohybovat a dělat ty rozhodnutí, které například na Etheru by byly 2 roky, tak u nás to bude o třeba 2-3 měsících. Mm-hmm. To znamená, můj osobní odhad jako CEO toho projektu je, že my v podstatě z hlediska stavu do konce roku budeme dohánět to, co tomu projektu jako chybilo vlastně od počátku, nebo co nebylo třeba udělané v takové kvalitě, v jaký bychom potřebovali. A teprve v příštím roku budeme dělat ty technologické inovace jako samotný na tom blockchainu, ale už v tomhle roku budeme mít ty identifikované ty věci, které chceme vlastně provést. A ty bylo taky zveřejněny, si myslím, částečně. Měl bych si jako investor vsadit na Callisto radši než na Ethereum. Kde bude cena za pár let? Jaký faktory s tím můžou hnout?
Teda pokud možno směrem nahoru. Ale takhle, jako Ethereum je nespochybnitelně frontrunner celého krypta. Jo, myslím si, dnes jsem měl debatu, včera debatu, a je strašně zajímavý, jak některý lidi, kteří jako byli hodně zaměřený na Bitcoin, tak teď to jako mění na Ethereum. A ten důvod je prostý. Na Ethereu je prostě ohromné množství projektů a oni to prostě válcují tím, že jako opravdu je tam hodně vývojářů, je tam hodně projektů a tím pádem ten spád je samozřejmě, bych řekl, zajímavější, nebo může být zajímavější než na Bitcoinu. Mm-hmm. A z hlediska jako toho, co se může stát, tak já můžu dát svůj osobní názor, který určitě není investiční radou. Ano, jasně, jedině osobní názor investiční rady neděláme. Tak já si umím představit naprosto reálnou situaci, že dojde k takzvanému flippeningu, to znamená, že Ethereum přeskočí Bitcoin a umím si představit, že Ethereum se bude pohybovat v desítkách tisíc dolarů a že bude třeba zhruba v podobné relaci, jak je Bitcoin v tuto chvíli. Mm-hmm. Jo. A veme to sebou nahoru i Callisto coiny? Jako dle mého názoru, když se kouknete na CoinMarketCap, tak Callisto 700 asi tuším tak zhruba. Se pohybuje někde teďkom kolem 700. místa. A jde o to, že my, když jsme vlastně si dělali tady tu analýzu, co se může stát, že jo? Protože to logicky uděláte předtím, než do něčeho se vrhnete, tak jsme řešili, jaká je šance, že se můžeme dostat do top 100 a jaká šance je, že se dostaneme do top 10. A myslím si, že když se podíváte naprosto reálně, teď si otevřete CoinMarketCap a půjdete po top 100 projektech. Půjdete, otevřete, kouknete se, co dělají, kouknete se, jaký mají tým, kouknete se, jak reálně pracují, zda opravdu pod tím něco probíhá, tak zjistíte, že v té top 100 možná není úplně tolik jako projektů, které by měli jako reálný faktický tým, který fakt vaká každý den a funguje takovým způsobem. Je tam spousta třeba marketingových věcí, a je potřeba se na to jako podívat relativně detailně. Nicméně, dle mého názoru, to, co je ty top 100, tak celá řada těch projektů už teďkom je horších než Callisto. Nicméně, jak se jim to ale stalo, že se do té stovky dostali? To může mít spoustu jako důvodů. Můžou mít za sebou nějaký VCčkový fund, můžou mít za sebou nějakého bohatého miliardáře, který to jako pušoval nebo pušuje. Jako těch důvodů může být celá řada, můžou mít extrémně silný marketing. V podstatě, když to vezmu, pokud uděláte nějakou masovou kampaň v Cointelegraphu, který má obrovský reach, tak sice vás to vyjde na milion dolarů, ale pokud vás to dostane do top stovky, tak jako jste v pohodě, že jo? Takže nemáte něco takového v plánu? Tak my jako samozřejmě zlepšujeme i ten marketing, což je, si myslím, naprosto evidentní, když se kouknete na náš YouTube, tak my jsme významně zvýšili výdaje do marketingu. Všim jsem si, vypadá to pěkně docela ty videa, jako atraktivně. No, plánujeme spouštět teďkom ty marketingové kampaně s těma produktama. Protože primárně budeme promovat samozřejmě ty produkty a s tím samozřejmě budeme promovat i Callisto, protože ty produkty nejde koupit za nic jiného než za Callisto. Že? Výborně. Jo. No tak dobrý, takže myslíte, tak takhle, já jak vás poslouchám, tak mě docela přesvědčujete o tom, že na Callisto se něco děje a že to vypadá na cestu vzhůru teda. Hele, my co můžeme udělat je, že můžeme makat. Jo? A to, jako, co se děje s trhem, do určité míry můžeme ovlivnit tím, že budeme prostě se snažit, aby bylo vidět, že prostě ty věci, které děláme dobře a že to, co děláme, že je správným směrem.
pokud se stane to, že bude nějak do určitý míry nějaký bull, se strhne, tak samozřejmě ten kapitál pak přitýká rychlejc a je mnohem jednodušší vidět pak ty dobrý projekty, protože ty vystřelí řádově rychlejc oproti projektům, kde prostě to se nic moc toho neděje. No. Já se ještě zeptám na jednu věc, která si myslím, že by taky mohla mít vliv na cenu, a to je zalistování potom CLO do nějakých, řeknu, větších burz. Já jsem koukal, že teďka se Callisto coiny dají koupit na třech různých burzách. Hit BTC a ještě nějakých dvou, to si ani nepamatuju. Ale řeknu, nejsou to, z mýho pohledu to nejsou úplně takový ty nejatraktivnější místa. Jak je těžký, nebo jak se ty coiny třeba v té pevné stovce, který asi těch míst k obchodování budou mít víc, jak se ty coiny dostanou k tomu, že třeba zalistuje Coinbase nebo Binance? Dá se na tom nějak jako zapracovat, co se dá ovlivnit z vaší strany, aby se ty takovýhle prostě coin dostal a byl obchodovatelný na těch velkých burzách? Takhle, ono je třeba docela dost málo burz, o kterým my máme zájem jako na zalistování. Ten důvod je prostý. My jsme na Bitfinexu, což je jedna z top 5 největších burz, a z hlediska jako tohoto jako do určitý míry jsme na tom relativně v pohodě, že nejsme na nějaký totálně anonymní burze na 1050. místě. Takže některé burzy, o které bychom měli zájem, aby nás zalistovali, musí pro nás mít nějaký význam. To znamená, musí pro nás mít buď význam jako z hlediska teritoria, který obsluhují, anebo že jsou na vyšším místě než na pátém. A vzhledem k tomu, že my máme podepsaný NDAčka, tak já se k tomu nemůžu vůbec vyjádřit, s kým mluvíme nebo co řešíme. No, jasný. Makáme i na tom, aby jsme rozšířili ten market. V podstatě, když to jako zjednoduším, mohli jsme zalistovat klidně na celý řadě relativně malých burz, ale nemyslíme si, že to má nějaký jako efekt, a pro nás je důležitý na ty burzy, kde je ta likvidita reálná a kde to pro nás... Chci říct, že tam se asi pak tříští likvidita, když jste na moc burzách. Myslím si, že to nemá ten pozitivní efekt. Pozitivní efekt pro nás bude mít v případě, že se nám podaří zalistovat na těch burzách, které mají nějaký lokální význam pro ty naše komunity, které chceme podporovat. My máme ku podivu docela hodně silnou třeba vietnamskou komunitu, korejskou komunitu i čínskou komunitu. A například čínská, vietnamská i korejská komunita má relativně problémy Callisto koupit, to nemluvím. Takže pokud by se nám podařilo mít dobrou burzu v tady tom regionu, tak by to určitě zlepšilo pro tu naši komunitu v té části. Ona není moc vidět, protože samozřejmě oni mají svoje vlastní komunikátory, že jo? Nade to začíná, kde je prostě relativně velká kryptokomunita a tam se furt něco děje, samozřejmě já nevím co, protože to neumím číst, jo? A máme vlastně i vlastně ambasadory, že jo, v tom ekosystému. Když se kouknu, korejský ambasádor, vietnamský ambasádor a pak různý lokální adminy. A ještě se zeptám na Afriku, protože třeba že Charles Hoskinson, ten je celkem fokusovaný na africký kontinent. Tam máte taky nějaký komunitu? My máme extrémně silnou africkou komunitu francouzsky mluvící. Mm-hmm. Protože Africe je to jako asi frčí, no. Jako z hlediska třeba Callista, ta komunita africká je jako velmi silná. A nicméně jako z hlediska čísel, jo. Zase, my máme teďko v té hlavní komunitě, to má v té Telegramu, kde to je jako hodně aktivní, tak tam máme teďko jenom 10 000 lidí. A celkově bych řekl, že se pohybujeme něco kolem 25 000, 30 000 aktivních lidí a to číslo nám relativně hezky stabilně stoupá.
Jo. A zase tady ty růsty těch komunit jsou dost spojovaný s růstem ceny. Prostě když ta cena se pohne relativně rozumně nahoru, tak ten zájem vzroste a samozřejmě zvětší se ty komunity a my máme extrémně vysoký to, bych řekl, rate toho, že ty lidi, kteří k nám přijdou, tak u nás dost často zůstanou, protože ta komunita není toxická, takže jako je friendly, otevřená otázkám, každá otázka, která přijde, tak se tím snažíme zabývat a hlavně se snažíme být extrémně friendly vůči lidem, kteří jsou v kryptu noví a myslím si, že je to jako dobrá cesta, ano. Jak růst i v tady těch směrech. Dobré. Takže za 5 let bude stát kolik, Kalisto? Zkuste si tipnout. Za 5 let? No. Takže já na tady tu otázku odpovím, kolik by Kalisto muselo stát, ano, aby bylo v top 10. Jo? No. Tak by muselo stát něco kolem... $0.5? Ne, víc. Ještě top 10 by musela stát přes $3, si myslím. Hmm. Teď jako baj očko, protože on se to mění, že ta jejich ta kapitalizace... Dobře, tak to otočím. Takže za 5 let by mohl být v top 10, jo? Já si myslím, že jako 5 let je fakt dlouhá doba. Jako myslím si, že máme extrémně kvalitní tým. Ten tým je třeba řádově kvalitnější, než jsme třeba čekali. My jsme nevěděli, co čekat, když jsme do toho jako na začátku, že jo, vstupovali. Ten tým jsme ještě obohatili o další seniory. Takže já si myslím, že ta časovost může být určitě kratší na top 100. A taky hodně záleží na těch ostatních projektech. Jo? Protože to, že teď máme dobrýho researchera, který dělá jako opravdu vědecký práce na blockchain, tak je to dobrý. Jaký typy lidí máme, tak se extrémně hodí na to, aby jsme dokázali zúžitkovat tu naši výhodu a posunout se do těch přednějších míst v tom ekosystému. A pak bude hodně záležet na tom, jak budeme správně agilní. A myslím si, že ta agilita v tenhle moment nám bude pomáhat. A v určitý moment budeme muset spustit vlastně transformaci, protože už bude moc velký, tak budeme muset spustit transformaci na governance systém, který vlastně umožní trošku decentralizovanější způsob rozhodování. Nicméně chceme tam zachovat prvky ty agility a taky už pracujeme i na tady tom systému toho governance, aby jsme to taky nějakým způsobem zveřejnili. Rozumím. Dobrá. Takže Vladimíre, hoďka pěkného povídání. Máme to hodně za sebou. Já děkuju za informace. Popravdě Kalisto jsem začal díky vám sledovat a budu v tom pokračovat. A já vám popřeju prostě, ať se daří. No. Tak jo, díky. Mějte se hezky zatím, naschle. Naschledanou.